Příští zastávka. Čimice. Čimice. Příští zastávka. Libeňská. Příští zastávka je na Znamení. Libeňská. Příští zastávka. Řepnická. Řepnická. Příští zastávka. Katovická. Katovická. Příští zastávka. Odra. Odra. Příští zastávka. Sídliště Bohnice. Sídliště Bohnice. Příští zastávka. Zhořelecká. Zhořelecká. Příští zastávka. Krakov. Krakov. Příští zastávka. Na Pazderce. Na Pazderce. Příští zastávka. Dunajecká. Dunajecká. Příští zastávka. Čimický háj. Příští zastávka je na Znamení. Čimický háj. Příští zastávka. Písečná. Písečná. Příští zastávka. Slušská. Příští zastávka je na Znamení. Slušská. Příští zastávka. Kobylisy. Kobylisy. Příští zastávka. Okrouhlická. Okrouhlická. Příští zastávka. Vychovatelna. Příští zastávka je na Znamení. Vychovatelna. Příští zastávka. Rokoska. Příští zastávka je na Znamení. Rokoska. Příští zastávka. Kuchyňka. Příští zastávka je na Znamení. Kuchyňka. Příští zastávka. Jankovcova. Příští zastávka je na Znamení. Jankovcova. Příští zastávka. Argentinská. Příští zastávka je na Znamení. Argentinská. Příští zastávka. Vltavská. Příští zastávka je na Znamení. Vltavská. Příští zastávka. Dlouhá třída. Dlouhá třída. Příští zastávka. Náměstí Republiky. Náměstí Republiky. Příští zastávka. Masarykovo nádraží. Masarykovo nádraží. Přestup na další noční linky. Příští zastávka. Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka. Muzeum. Muzeum. Příští zastávka. IP Pavlova. IP Pavlova. Přestup na další noční linky. Příští zastávka. Vyšehrad. Vyšehrad. Příští zastávka. Pražského povstání. Pražského povstání. Příští zastávka. Pankrác. Pankrác.
Příští zastávka Zelená liška. Příští zastávka je na Znamení. Zelená liška. Příští zastávka Budějovická. Budějovická. Příští zastávka Brumlovka. Příští zastávka je na Znamení. Brumlovka. Příští zastávka Vyskočilova. Vyskočilova. Příští zastávka Pod dálnicí. Pod dálnicí. Příští zastávka V Zápolí. V Zápolí. Příští zastávka Depo Kačerov. Depo Kačerov. Příští zastávka Severozápadní. Severozápadní. Příští zastávka Spořilov. Spořilov. Příští zastávka Lešanská. Lešanská. Příští zastávka Nad Pahorkem. Nad Pahorkem. Příští zastávka Chodovec. Chodovec. Příští zastávka Chodovská tvrz. Chodovská tvrz. Příští zastávka Mokrá. Příští zastávka je na Znamení. Mokrá. Příští zastávka Šperlova. Šperlova. Příští zastávka Brechtova. Brechtova. Příští zastávka Prašná. Příští zastávka je na Znamení. Prašná. Příští zastávka Modrá škola. Modrá škola. Příští zastávka Háje. Háje. Příští zastávka Horčičkova. Horčičkova. Příští zastávka Jižní město. Jižní město. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.